přednáška, která opět vznikla jako aktualizovaná opakování témat, který už jsem říkal, ale jsou tam i potom postupy, kdy se chci dostat k tomu, jakým způsobem můžeme třeba využívat některých momentů, který si často ani neuvědomujeme. Máme tam jedno malé video, které mě hrozně zaujalo, když jsem byl na východním Slovensku, kdy se dostali do diskuze dva agronomové ze Slovenska, Vojta Švarc, který tam byl se mnou, a povídali si tam o tom, jakým způsobem postupují pšenicí, když mají dlouhodobý sucho. Takže je to na YouTube, ale přesto tady přednášce, že to do té přednášky patří, jsem to nechal vystřihnout. Tohle je základní moment. V podstatě auxiny vznikají aktivně rostoucí nadzemní části, směřují do kořenů, kde způsobují jejich růst a větvení. Do míst, kde momentálně rostou ty auxiny nejvíc, kde se tvoří nejvíc, se směřuje i největší suma živin. To znamená, že v odnožování u pšenice to do těch listů odnoží a potom do toho stébla, když se to začne prodlužovat, a potom začínají převažovat generativní orgány. Co je důležité si uvědomit, a tady to krásně vidíte, kořeny produkují ve svých špičkách cytokininy. Já to hodně zjednodušuju, ale tohle jsou věci, vždycky budu říkat ty věci, které mají význam na poli, nikoli ty prostě teoretický. A kořeny vám morforegulují nadzemní část vždycky. Řídký porosty vám taky morforegulují se sami v daleko lepší míře než hustý, taky se k tomu dostaneme. Ale ta produkce cytokininů podporuje větvením nadzemní části a ty velké kořeny vlastně produkují víc cytokininů, které směřují nahoru, snižují apikální dominanci a podporují větvení a nebo odnožování. U těch pšenic zase, jo? Velký kořeny vám způsobují odnožování a můžeme se tam zasáhnout různýma způsobama. Močovinou, to tam rychle způsobí tvorbu cytokininu a rychle působí. Když ji zkombinujeme třeba s fulhumem, tak ten do 3 týdnů zvětší ten objem těch kořenů a v době, když už ten účinek močoviny mizí, tak začíná nastupovat ten účinek větší kořenové soustavy, samozřejmě C-čko, který přímo snižuje apikální dominanci. Když se dostaneme do té první fáze vývoje, tak co se tam děje? To je vlastně moment, který nám ukazuje, proč jedna z nejtěžších kategorií je správné zakládání porostu. To semínko, co ono potřebuje? První 3 dny chce teplo a vláhu. A 4. den už je to rostlinka a potřebuje dýchat. To znamená, že do 3. dne jako je nám tak trošku jedno, jaký tam máme poměry vody a vzduchu. A od 4. dne ne. Ten 4. den to ze dne na den nezměníme, to znamená, že to musíme mít v pořádku od samého začátku. Pokud se nám nedaří vlastně od samého začátku zakládat ty porosty optimálně, nemáme tam optimální poměr vzduchu a vody, můžeme těm porostům, když potom už se dostanou konečně nahoru, třeba i pomáhat, když máme nadbytek vody, někdy i ten průběh počasí to způsobí. A tady přichází vlastně na pódium další fyziologicky aktivní látka, o které jsem nemluvil, to je cukr. V momentě, kdy vám rostliny mladýma kořínkama stojí ve vodě, tak musí vynakládat ohromné množství energie, aby těžili kyslík z vody. To je energeticky náročné. A vy, když jim dodáte cukr v této fázi, to už jsme postoupili o kus dál, ale to nevadí, tak v podstatě ty rostlinky se začnou chovat normálně. A překlenou to období nedostatku vzduchu v půdě daleko líp. Teď v loni, když skončily mrazy, stejně tak
ta rostlina potřebuje energeticky bohaté látky a zase ty 3 kg cukru třeba na hektar mají velký efekt, protože ty opravy, na ty opravy ta rostlinka má potom daleko víc energie. Takže určitě příprava půdy, kde je optimální poměr vzduchu a vody, těžká disciplína. Když máme vlhký podzim, musíme to odvětrávat, když je těžký, pracovat rychle, ještě to utáhnout, aby tam ta kapilární voda zůstala v kontaktu s tím semínkem. Hustota, vyrovnanost a hloubka výsevu. Tomu semínku opravdu není jedno, jak hluboko ho utopíte. Dostaneme se v tom ještě potom v samostatném tématu. Je potom nutný, pokud to neumíme, tomu podřizovat určitým způsobem i odrůdy. Musíme vždycky brát v úvahu, jaká je vláha, jaká je bonita půdy, jaký je termín výsavu, tohle všechno tam hraje pro ty semínka v té rané fázi vývoje velký vliv. A samozřejmě kvalita osiva. Víte, že stále ještě existují firmy, které vám dodají barevné osivo místo namořeného. Než by tam to mořidlo nebylo, ale není ho tam kolikrát tolik, kolik byste potřebovali. Tady lze udělat doporučení dvojí. Nakupovat jenom od těch lidí, který vás, nebo od těch firm, který vás nesklamali. A za druhý pořád existuje ta možnost nakoupit si ty přípravky a nechat si to namořit na dvoře. Ta služba tady existuje taky. Tam máte 100% jistotu taky. Když se dostaneme z té rané fáze vývoje, když se tam na začátku rozbouřily ty hormonální hladiny a to semínko se dostávalo do prvotního růstu, tak v tomhletom období, kdy máme pšenice podnožování a řepky v listových růžicích, tam vlastně ta produkce auxinu nadzemní části ještě není tak vysoká. To znamená, že v tom okamžiku dominantně ta rostlina sama se vytváří kořenovou soustavu a ta kořenová soustava, pokud je pěkná, morforeguluje tu nadzemní část. Vláhový poměry, výživa, popřípadě ještě nějaká stimulační pomoc vám určují dynamiku toho, jak ten proces probíhá. Co je nutné si uvědomit, že v tomhle období vytváříme hlavní předpoklady pro tvorbu výnosu. Pokud se nám podaří v tomhle období udělat porost v té struktuře, hustotě a síle, kterou si představujeme, tak dál už můžeme jenom věci drobně zkazit tím, že nám uteče zdravotní stav a tak dále. Většinou už to dopadá daleko dobře. Tady v té době hrajeme o tu nejvíc. U pšenic, jaká je optimální hustota? No, klasovky nebo superklasovky 400 až 600. Kompenzační s produktivním klasem snášejí i 550 až 700. Ty, co tvoří výnos s tou porostu, těch je čím dál míň, 650, maximálně 800. Tam už ale musíme pracovat trošku i s vyšší hladinou dusíku. Je nutný si uvědomit to, že v této fázi ty rostlinky by měly mít k dispozici tu nejzákladnější výživu, aby se mohly odstartovat v plný síl do toho hlavního období růstu. Když se dostáváme do prodlužovacího růstu nebo do sloupkování, tady vlastně ta produkce auxinu v nadzemní části je už tak vysoká, že nám dominantně přestává tolik ovlivňovat tlumbu kořenů, ale zvyšuje apikální dominanci a společně s prodlužujícím se dnem vlastně nastoluje ten prodlužující růst těch rostlin. Můžeme tady už v tom období, ty porosty se můžou potkávat se suchem, můžeme je chránit jak fyziologicky, výživově, alebo i geneticky volbou odrůd, to je důležitý moment. Proto třeba děláme odrůdové pokusy v pšenicích u Petra Krále, abyste viděli, jakým způsobem tam ty pšenice zvládají sucho. Ale je to období, který je nejnáročnější na výživu. To znamená, že má i smysl opravdu pomáhat mu přídavnýma látkama ve zpracování dusíkatý výživy. A když je sucho, tak je taky důležitý překlenovat ty problémy doplňkovou výživou přes list. No a pokud se dostaneme do generativní fáze, tak ta produkce auxinu z generativních orgánů je už tak vysoká, že se
zásadním způsobem jsou upřednostňovaný v té dodávané výživě. U pšenice nebo u obilnin tam máme malinkou výjimku, tam vlastně už v relativně rané fázi se nám tvoří ten klas, který postupně, jak se zvětšuje, tak zvětšuje i sumu produkce auxinu a postupně se začíná upřednostňovat v tom směřování výživy do toho klasu. Tady můžeme hlídat pořád ještě zdravotní stav, můžeme dělat doplňkovou, zbytkovou, kvalitativní výživu, ale většinou už se to směřuje do nějakého finále. Několik slov o vedení porostů, o ekonomice dusíkatý výživy. Mám tady témata, který považuji za důležitý. A samozřejmě o hloubce a hustotě. Tohle jsou prostě výukový příklady. Já si k tomu rád vracím, protože když to utopíte, tak ta energie toho semínka je jediný, co zásobuje tu rostlinku, než se dostane nahoru listama. To je strašně málo. Tady vidíte, že ta rostlinka už se dostala nahoru daleko dřív a začala pracovat sluníčko a fotosyntéza. A že taky ta produkce auxinů začala tvořit úplně jinou kořenovou soustavu než tady. A tady vidíte, že byl mělký výsavek, tady to začalo pracovat daleko dřív, začalo to dělat velký kořeny. Takhle to bude, takhle se ta pšenice nebo jakákoliv obilnina bude chovat vždycky. Samozřejmě, že nastávají momenty, kdy hlubší výsevek je i výhodnější, vy to v některých lokalitách znáte, ale hlubší výsevek u mě je do 3 cm. Nějakých 5-7, to už je tragédie vodníkova, to už není dobrý, opravdu ne. Tady se vám může v tady té zóně, i když je dlouhá, zhoršovat i zdravotní stav, je to zóna, kam můžou vstupovat choroby padstéb a onemocnění. A velice rád používám to srovnání, že tady, kde se to dostalo těma listama brzo nahoru, to je motor raketoplánu, ale tohle to byl motor Trabantu, to je nesrovnatelný. Ta rostlina má úplně jinou dynamiku, když se včas dostane listama nahoru. A velice často agronom říká, no ale předseda by na mě řval, kdyby viděl, že mám nějak třeba 15% semínek nahoře, že jsou vidět po tom výsevu. A já mu říkám, no ale jako, o co jde? Jo, i tam někde v Mezopotámii, jak to chodilo jinak, ona je na to zvyklá. Jako to neříkám, že bychom měli vysejvat nahoru, chraň Bůh, ale prostě daleko míň škody si vytvoříme v hloubce 2,5 cm, když takhle na výšku palce bude tohleto bílý. To je optimální tloušťka, optimální hloubka. Tam ta pšenice a ty obilniny fungují úplně jinak. A další věc je, jaký momenty můžou nastávat v konkurenci. Jestli vysoký nebo nízký výsevek. No, je to jednoduchý. Vysoký výsevek má nižší výnosový potenciál, ale vysokou výnosovou stabilitu u pšenic. Ale můžeme nacházet cesty, jak z toho ještě vyklíčkovat a udělat si metodiky i do suchých oblastí. Nízký výsevek má u pšenic vysoký výnosový potenciál, ale zase, když v podstatě nastane průběh zimy a jara 2018 a vám tam zbyde 350 rostlin třeba, a neodnožej, tak máte 350 klasů a to je málo. To vám může zvládnout nějaká superklasovka, aby to nebyl úplný průšvih, ale kompenzačka už to nemusí dávat. Nerovnoměrná hustota nebo nerovnoměrná hloubka. Vždycky to vede k nerovnoměrnosti toho porostu. A když máme nerovnoměrně založený porost, tak máme problém v době termínu krácení. My nekrátíme správně, protože část těch rostlinek je v optimální fázi a část je vzadu nebo vpředu. Jo, jako to není dobrý nikdy potom. Jo? Samozřejmě, když si vysejváme na pozdní odrůdy, taky moment, zvlášť na malých farmách je to jedno. A na velké farmě ranou odrůdu dopředu a pozdní dozadu, protože když to takhle udělám, tak se mi krásně odevře okno na krácení, zvyšuju si kapacitu strojů. Když dám pozdní odrůdu do raného výsevku a ranou dozadu, tak se mi to, už jsem to taky viděl, tak se nám krásně srovná termín krácení a nestačíte stříkat, protože nemáte kapacitu postříkovače a vysklidně se vám to vrátí po druhý. Jako jo.
Pokud máme problém s tou nerovnoměrnou hustotou nebo obecně se zakládáním porostů, volte kompenzační odrůdy, které mají schopnost kompenzace vodnožema, klasem. Historicky jsem takhle vždycky hovoříval o gulemu, že je blbůzdornej, že dokáže strašně moc věcí odpustit. Vedle těch kompenzaček, jako je gulem nebo viriato, máme tady odrůdy, které patří mezi, já jim říkám, odrůdy vzácné. Já budu mluvit i o těch historických. Vzácný v tom smyslu, že jsou neuvěřitelně plastický. Zatím by se do té kategorie dali zařadit historický lan, frisky a nově viky. Jsou to odrůdy, které dokážou krásně odnožit a dokážou vlastně se přizpůsobit v tvorbě výnosu. Já jsem viděl tyhle odrůdy, že bych si o nich do smrti myslel, že budou dělat výnos z toho porostu. A viděl jsem tyhle ty samé tři odrůdy, že fungovaly na 500 klasech jako superklasovky. Plastický odrůdy se stabilní HTSkou velice cený. Potom nepřímá konkurence. Občas se stává, že jde pšenice po pšenici. Tak co je důležitý? Dobrý zdravotní stav, jo, těch odrůd. Abyste nevnášeli choroby a aby byla i schopná těm vnášeným chorobám líp odolávat. Vždycky to tam hraje roli. Velká kořenová soustava. Tyhle dva parametry, když přijde pšenice po pšenici, to je tam důležitý. A u té druhé pšenice ještě i pomáhat tvorbou kořenů. Vždycky bude mít malinko redukovanou, i když je to odrůda s velkýma kořenama. Snad jediný, který to vždycky dokázal přerazit, takový ty odrůdy typu Federer, který tady byly, který byly velký. Odrůdy pro pozdní výsev takovýhle věci umí a jsou tady proto daleko lepší. Tady jenom zase čítám kovový ukázání, jak to vypadá, když je to mělce a hluboce vysetý. Tohle je opravdu už ten extrém, kdy tady máte jeden, tady máte druhý odnožovací úzel, třetí byl dole. Tohle by se nemělo na polích ukazovat. Já vím, že je problém udržet rovnoměrnou hloubku výsevu, ale jako pravda je zase taková, že když jedu z těžšího pole do písčitýho, lze předpokládat, že se tam houpne hloubš, ujet 5-10 metrů, podívat se, co dělám v té půdě, vždycky, když začínám sejt a potom teprve pokračovat dál, po případě to přenastavit. Ty rostliny to strašně ocení. Hustota porostů u obilnin, jak už jsem říkal, výhody a nevýhody různé hustoty porostu, vysoký výnosový potenciál u řídkých, ale taky riziko, že to bude jako ten nabuben, u vysoké hustoty výnosová stabilita, ale taky to má svůj strop. Když tady přeskočím, jo, ještě mám pokusy v obilninách historický, ale to si na lokaci opakuju, když jsem si dělal výsevek 4 a 2 miliony, tak v kontrole bez fyziologického ovlivnění 10:6 vyhrály ty nižší výsevky, ty 2 miliony. Když jsem do toho přidal fulhum a zvětšil jsem objem kořenové soustavy, tak 11:5 vyhrálo těch 4 milionů klíčivých semen, protože jsem jim vyřešil problém. To byla měrně zredukovaná kořenová soustava. Takže tady vidíte krásně, jak má smysl těm hustším porostům, ať už je to pšenice, nebo řepky, nebo máky, pomáhat s tou tvorbou kořenů, že jim to opravdu zasahuje do té tvorby výnosu. A vždycky to používat nejenom proto, že to stříká soused, ale z tohohle důvodu, tam, kam to potřebuju. Jo. Řepka je plodina, která jednoznačně snáší výborně nižší výsevky. Tady vidíte zase, jak se chová. Tady ty kořeny jsou trošku osekaný, ale tady bylo 25 rostlin, tady 55. Kořeny produkcí cytokininu morforegulovaly rostlinu, je tady větší větvení. Tady byla nižší produkce cytokininu, vyšší apikální dominance, menší větvení. Chová se tak, bude se chovat vždycky ta řepka. Co je důležité si uvědomit, že jaký máme výnosový potenciál při jaké hustotě? Optimální hustota 15 až 25 rostlin, jsme na maximálním výnosovém potenciálu. Takže když budete vysejvat 35, 40 a zima vám to naředí na půlku,
tak se budete pomalu blížit tomu optimu. Včera jsem přednášel s Václavem Brantem, říkal, že na 10 rostlinách po kuse mu to pořád ještě chodilo přes 4 tuny. To znamená, a ty pokusy jinak, které jsou z provozu, 5 až 7 rostlin, pokud vám stačí něco přes 3 tuny, nemá smysl pořád zavorávat, jenom to stojí víc energie a víc peněz. Jako. Takže a naopak, když máte výsevek 50 až 80, nebo to tam ještě dovzejde z nějaký výdrolu, je to výroba dřeva. Jestli stojíte o to dřeva nebo ty šešule, jako, jo. Jinak samozřejmě jsou tady argumenty pro vysoké výsevky, že to má vysokou stabilitu v suchu. Záleží na tom, jak ten porost vedete, ale je rozdíl mezi maloparcelkovým pokusem, když vám vypadne jedna, dvě rostliny, tak ten nízký výsevek samozřejmě vám ukáže, že to není dobře a vysoký výsevek je tam stabilnější. A mezi polem, kde ty řídký výsevky, nízký výsevky vždycky vyhrávají. Pokud se včas zahustí ty porosty, Václav Brant včera mluvil i o počtech šešulí, já si to nepamatuju, ale ty rozdíly byly gigantický. Jo, počet šešulí z metru čtverečního na nízkém výsevku byl někde úplně jinde, než na tom vysokém výsevku, tam to prostě nenaděláte ty šešule. A navíc ty hybridy i ty linovky před 30 rokama, když vám se kousla vzrostný vrchol, měli jste 30% výnosu pryč. Dneska se skoro nic neděje. Ty řepky to umí udělat na větvích. Umí krásně rozvětvit a zaplnit ten prostor. Takže jako nebojte se vysejvat, řekněme, do 40 rostlin. Jsou farmy, které úplně natvrdo vysejvají 25 rostlin. A samozřejmě, když mluvím o tom výnosovém potenciálu těch 10 rostlin nebo 7, tak jako hovořím o tom, že jsou nějak přirozeně naředěný, ale ne, že jsou tam půlhektarový floky od slimáčka. To je jako ten průměr, to už je potom zase relativita. Že jo? Pšenice, ať už byste šli do hodně vysokých výsevů nebo do nízkých, vždycky to má ty pravidla, o kterých už jsem tady před chvilkou mluvil. Tam to není tak úplně jednoduchý, jako u těch, řepek, ale to neznamená, že tam nedokážeme třeba i na vysokých výsevcích z toho vytáhnout hodně. Uvidíte potom výsledky. No a tady fyziologickým účinkům a doplňkovým účinkům výživy určitě fosfor, jakmile, i kdybyste měli sebe lepší zásobu fosforu v půdě, a přijde vám sucho, tak je to první prvek, který se dostává do deficitu. A je zajímavý, třeba z těch pokusů, co dělal Karel Říha, nejvyšší výkon, nejlepší příjem fosforu je v polyfosfátech, nejrychlejší a nejvyšší. A za druhý, 1,5 kg čistého fosforu, když dáte teď, tak vám stačí pokrývat potřebu fosforu, když to je v polyfosfátu, až do BBCH 32, a BBCH, děkuju. S tím, že vlastně vám to neuvěřitelným způsobem ovlivňuje přednostní vývoj klasu. Jako kdybyste tam použili slabou oxinovou aplikaci a posunuli ten vývoj klasu dopředu, ten fosfor je tam důležitý. Bor, o řepce a o cukrový řepě asi nebudeme mluvit, ale do obilnin decka dvě boru prostě patří, 0,5 až 0,7 litru boru, když chceme spevnit pletiva, to je bez diskuze. A bor, já s oblibou říkám, že je jako policajt na křižovatce, když nesvítí semafory, když tam není, tak je tam bordel. Příznivě ovlivňuje veškerý příjem a zpracování, veškerý souběžně dodávaný výživy. Je to důležitý moment a ten bor vám dokáže dostat to využití souběžně dodávané výživy někam úplně jinam. Močovina indukuje v listech tvorbu cytokininu a hlavně ve fázi odnožování v listových růžicích krásně pomáhá morfologovat. Ta listová aplikace močoviny vám pomáhá morfologovat porosty. Mangan taky snižuje apikální dominanci, má vysoký synergický účinek s mědí, zinkem a sborem. Deficit manganu, myslím možná, že jsme to i natáčeli na YouTube na východním Slovensku,
tam bylo v odnožování, tam byl průjezd, traktorem a ty koleje byly tmavě zelený, takže to ukazuje krásně potom deficity manganu. Podporuje odnožování taky a větvení listových růžic. Zinek ve vysokých dávkách do listových růžic a odnožování nepatří, ale do té nižší dávce má vysoký synergický účinek s těma ostatníma mikroprvkama. Měď na podzim i na jaře, když máte nižší teploty dlouhodobě, tak se vám zhoršuje práce s dusíkem a měď vám přidává nějaký 2-3-4 stupně Celsia na zlepšení práce s dusíkem. Poznáte to, když uděláte jenom průjezd čistou mědí a máte dlouhý chladný jaro, tak se vám ten pruh za chvilku začne tmavnout po několika dnech, jak se vám tam zlepšuje práce s dusíkem té pšenici. Chybí mi tady molybdena, který jsem zapomněl. Jeho deficit poznáte, že ta řepka dělá lžičkovitý listy a molybden u těch řepek má významný vliv na zpracování vlastně i té dusíkaté výživy, který tam dáváte. No a na podzim fosfor drastlý bor. Už jsem tady hovořil s Petrem Hamlem, jsme se tady bavili o odrůdě Elán, kterou do dneška Petr Král pěstuje. Vojta Švarc. V tom roce 2012, když byly ty mrazy, Vojta tam měl právě dostatečnou výživu fosforu, draslíku a boru. A ten porost přežil absolutně bez problémů. A ta výnosová hladina byla opravdu vysoká. Přičemž vlastně všude jinde byl zatracovaný. Takže ty slabší odrůdy, co mají, jsou slabší na mraz, můžete vyřešit i tímhletím způsobem. Tady to je schéma, do kterého budu komentovat jenom, už řekněme, velmi naředěně, protože o některých věcech jsme tady už mluvili. Používání dusíku na podzim. Abych tady nahovořil v nesouladu, nebo vám nedoporučoval něco, co vám nitrátová směrnice zakazuje, tak vás budu pouze informovat o tom, co nám výborně vychází v pokusech. Vy si s tou informací naložíte, jak už budete chtít. Pozdní aplikace močoviny, ideálně močoviny se sírou, třeba i na konci listopadu, když je teplý podzim, ta třeba Jaravera urásil, tak 3/4 metráku až metrák. Výborně na to reagují řepky i pšenice, zvlášť, že se vám potom v průběhu zemi otevírají ty teplejší okna, oni to postupně zpracovávají a na jaře to není tak vyhladovělý. V současné době si musíme uvědomit, jestli jsme na svých polích, což dneska může být na jednom jediném podniku, že na půlce jo, a na druhý ne, jestli jsme měli nebo neměli proplavný režim. A pokud tam byl proplavný režim, tak dusík, síra a vápník jsou v pohybu. Bavil jsem se s agronomama zrovna včera na přednášce, říkali mi tam i ze svých vlastních podniků čísla obsahu dusíku, který byly takhle a který byly takhle. Záleželo často na expozici, na tom, jestli tam byla i organická výživa a tak dále. Opravdu velikánský rozdíly. Takže pokud tam máte proplavný režim, asi by bylo zajímavé začínat nějakým takovým hlivem, typu jako je Sulfan, který tam vlastně všechny ty prvky má k dispozici. Když zůstane u pšenic, nemá smysl zahušťovat hustý porosty, maximálně 25 kg dusíku. Do řídkých porostů naopak ten dusík dáme, aby jsme si ten porost zahustili. O kvalitativním mluvení ještě budu mluvit samostatně. U řepky, když jezdím po republice, na Slovensku a všude možně, tak se snažím vždycky vnímat na těch firmách, co mají farmách, co mají vysoké výnosové hladiny, meziročně, co je spojuje. A jedna z věcí, která je velice často spojuje, tak je to, že pokud je ten průběh toho jara, jako je třeba letos, že teď už se nám začalo odebírat to jaro a máme tam bílé kořeny, takže do nějakých 10. 15. března tam mají veškerou výživu dusíkem. Všechny. A hraje to i tu roli, že když ty prostě jsou slabší, a náhodou by vám blítly teploty, tak ten dusík tam synergicky funguje i s morforegulací
a drží vám o něco déle ty rostliny ve vegetativní fázi a územě a pomalinku je tam nechává zesilovat, takže ten dusík tam má i účinek morforegulační. Co ještě u těch řepek, no 20% rostou davu před květem, velice dobře asi vychází i ta aplikace lovokanu, kde hraje roli i ten vápník. To jsme říkali, uvědomit si u síry, že máme různě rychle působící, že když si dáte kolejní síru, že vám bude trvat 2,5 měsíce, než ji rozštípou bakterie, že potom bude v síranový podobě a bude okyslovat půdu, taky důležitý moment, že když si dáte hydrosulfan, což je vlastně síran vápenatý, že ta přístupnost té síry bude pomalejší, že rychlejší bude třeba 10D, anebo obecně třeba forma síranu amonio. Kdy potřebuje pšenice a řepka k dispozici síru? Pšenice potřebuje k dispozici síru v polovině sloupkování. To neznamená, že je hnojíme v půlce sloupkování, ale že ji potřebuje k dispozici. V té době ovlivňujeme HTSko a ovlivňujeme obsah dusíkatých látek. Když to stihneme včas, tak můžeme dát třeba teď nějaký sulfan. Když to nestihneme, tak v první půlce sloupkování můžete dát DASu, to je rychlejší. Když vám to uteče a vidíte, že tam a máte z výsledku, že ten deficit síry tam je, tak tam pořád ještě v půlce sloupkování můžete dát třeba přes list Biotrak a taky si tím do značné míry ten problém budete řešit. Pomíním ještě postupnou aplikaci třeba síranu hřečnatýho, kterou můžete přidávat k močovině. A když budete používat síranu hřečnatý, nedávejte dohromady s fosforem, vzniká vzácný minerál devrit na obyčejné pevnosti a velice těžko budete dostávat z postřikovače. Řepka potřebuje tu síru teď. Na začátku vegetace, teď v tom momentě ovlivňujete na řepce počet šišulí, počet semen, celkový počet semen. Takže tam je výhodné začínat, ale zase mezi náma, pokud teď tam ten dusík přijde hub, tak jako během 10 dnů, tak už nehraje tak velkou roli, jestli úplně po těch 10 dnů tam ta síra byla na začátku. Kvalitativní přihnojení pšenic, to je téma, který rozpracoval velice podrobně Pepa Migdou. V suchých oblastech určitě hnojíme damem, nalejeme do země damovými hadicema, když máte fázi praporce, nebo když čouhá třetina pod praporce, tehdy to přidáme k tomu stabilurem, aby když je sucho, aby se nám ten dusík držel díl. Tehdy to stihnou ty pšenice bez problémů zabudovat. Když máte vláhovou jistotu, tak někdy v půlce sloupkování ledek nebo před deštěm třeba močovinu. To jsou velice spolehlivé aplikace. A zase ta aktivita nitráta, fruktázy u těch pšenic ještě je, abyste nehnojili následnou plodinu. Čím pozdější aplikace je, tím vám vzniká větší nebezpečí, ne jistota, ale nebezpečí, že můžete hnojit následnou plodinu, že to ta pšenice už nestíhne třeba přímo to zabudovat. No a tady to je vlastně něco už k močovině. Močovina má dvojnásobný, kapelná močovina přes list má dvojnásobný příjem než dusík z damu, čtyřnásobný než z ledku. To není proto, že by ta rostlina, že by v té močovině ho bylo tolik, ale protože těch ostatních forem je to přijímaný o tolik méně. Já vám tady budu říkat termíny a koncentrace, máte to i v propagacích. Takže jenom, aby jsme se to osvěžili, na podzimné řadu odnožování 15% roztok močoviny ve 300 litrech vody, absolutně bezpečná koncentrace. A zvednete to o level, o dva levely vejš, když tomu přidáte fosfor, draslík a ostatní mikroprvky, protože tam, když už tu míchání močoviny máte, se dostáváte potom někam úplně jinak. Je to důležitý. V první termínu krácení můžete jít 12% močoviny, kolem druhého kolínka 10, v půlce sloupkování pořád ještě 10, ale tady už se dominantně tu aplikaci začínáme dělat k večeru, protože už bychom mohli způsobit popálení a končíme 5% roztokem močoviny
někdy ve 37. a dále, protože ty poslední dva roky nás vycvičili, že ta poslední, že aplikace s posledním fungicidem, když vám upálí 3 až 5 cm proporce, to nenahradíte. To je prostě moc velká pecka. A když tady hovořím o těch večerních aplikacích, tak je to opravdu důležitý, jako časem přijdete na to, že míra využití všech dodávaných látek, když to aplikujete večer a ta rostlina má přes nocinný metabolismus, není tam termika, nesvítí do toho sluníčko, díka vám to vítr neufoukne, tak ta míra přijetí a zpracování všech dodávaných látek někdy úplně jinde. To je hrozně důležitý moment. No, jinak ostatní plodiny do řepek na podzim brzo na jaře do listových růžic 10%, 5% hlavního období vegetace, když už máte tu míchárnu močoviny, tak 5% do každé plodiny je jenom dobře, když tomu začnete postupně přidávat synergicky tu ostatní výživu, zvlášť pokud jste v období sucha, tak se zase vrátím k tomu, že vlastně ta mimokořenová výživa se začne pomalu, ale jistě stávat základním předpokladem pro to, aby vlastně jsme si udrželi ty výnosové hladiny. Když to neberou kořeny, musí to jít přes list. Tady máme příklady mícháren močoviny, od těch absolutně nejjednodušších po ty sofistikovaný. Máte to na YouTube, na kanálu Energen.cz, kde vlastně máte samostatnou skupinu míchárny močoviny, tam se na to v klidu můžete podívat. Za 35, za 40 tisíc se dá udělat krásná míchárna močoviny na středně velkou farmu. A když už potom využíváte nejen močovinu, ale i doplňkovou mimokořenovou výživu, bez problémů se můžete dostat o 2 tuny vejš v pšenicích. Tam, kde jste omezený nitrátovou směrnicí, kde jste omezený ekonomicky. Já vám teď ukážu, co to dělá v ekonomice dusíku. Jo? Podíváme se na roku 2016 do Pohronského Ruskova a je to stará věc. 135 kg dusíku v základní výživě, tomu 60 kg dusíku v močovině přes list. Víte, že 25 kg dusíku nebo přibližně 250 kg dusíku vám dělá tunu výnosu. Jo? 25 kg tunu výnosu. Takže 250 kg. Takže 60 x 2, 120 plus 135 je 255. Průměr 10 tun na hektar, objemovky, dusíkatý látky. Ještě tady matchball na sebe vykecal, jak mu méně vyhovuje jarní čmena, jak mu více vyhovuje má. To ukazuje, to je jenom náhled, jak to může razantním způsobem zasahovat do ekonomiky a uvolnit vám za poměrně malou investici ruce pro to, abyste se dosahovali do vyšších výnosových hladin. Tady mám krátký video, kde se mi potkal Vojtěch Švárc na východním Slovensku. Byli jsme u Petra Petranského, který má absolutně mizerný písčitý kamenitý půdy. A byl tam i František Tomáš, který v roce 2017 šel někde s pšenicema nad 11 tun, je to východní Slovensko, Lubenec, dělá tam pokusy pro svaz pěstitelů olejně. Takže pojďte se jenom podívat, jak si pánové povídají, který z nich řeší sucho ve svých porostech. Ukazovali jsme míchárnu močoviny a tady už jsme v terénu. Než teda prozradíme, kolik je tady dusíku močovině přes list, jaký tady byl ten průběh počasí? Od jary. Od jary, no. No, začalo to zrážkami v marci, tam napadalo veľmi veľa, nejakých 50-60 mm. Ano. A potom prišli veľké sucho. No ešte medzi toho prišli mrazy, tieľovom mrazy také, nejakých minus 15 a potom... A jaký bol dlouhý to období toho sucha? Mesiac a pol. Mesiac celý apríl neprišalo vôbec, potom... Takže tohle je porost po měsíce a půl sucha a to pršelo tady asi minulý týden, že? Minulý týden nám padlo 20 mm. A do té doby jste dotáhl sem v tom suchu?
A teďko tady prozradíme k té míchárně močoviny, že před chvilkou nám Petr říkal, že je tady 40 kilo dusíku v močovině přes lis a ty jsi to v podstatě teda hobloval. No. Ale je vidět, že s citem, protože nejsou popálený listy. No úžasný, to je jako... To se mi líbí, tato práce. A stříkáš večer. Toto sa strikalo normálne, ale ten začiatok bol taký, že tam sa ešte dalo to odnožovanie, keď to bolo, tak tam som išiel 300 litrov vody a 15%. Potom som išiel 200 litrov, 15 a potom ešte... Takže ty veľký objemy tam dával na začátku. A ešte mi řekni, jakou doplňkovou výživu si sem dal? Mimo močoviny. MPK išlo ešte na list s cukrom. Nejaké 3 kg. Po těch mrazech asi. Po tej, bolo tu aj žiaden kyslík v pôde, zamokné na všetko, tak... Jo. Vlastne, ako sa náhle dalo vojsť do poľa, tak to sme ešte. No a ešte listová výživa, nejaký bor třeba? Bor, nebo... pol litra boru. Pol litra celkem. Celkovo. Jo. 0,2, tak 0,2. Jo. A ty používáš, Vojto, ty používáš bohatější tu listovku, že jo? Já tam spu víc boru. Víc boru. Taky dávám hodně měď na jaře, no vlastně i na podzim. Ano. A tak jako tady kolega, no, PKčko a nějaký vlastně, no, fosfor s rastlem. Když je sucho, tak ten fosfor se tam vždycky hodí, protože ty rostliny mají deficit fosforu, že jo? To jsem rozpouštěl, vlastně vodou rozpustný amofos. Ano. A no, jsem se trošku bál, aby jsem to nepopál, tak jsem ale dobrý, co jsem viděl. Tak jsem měl jenom 5% koncentraci. Ano. No, ale jako slušný, no. Docela pěkně to funguje. Ještě jsem ten amofos teda s cukrem, no, dávno. Jasně. A ještě využijeme, jestli je tady František. Františku, ty jsi tam dával do těch porostů síran, že jo, taky. Zkoušel jsem kryštalický síran rozpustit výcharně močoviny. Koncentrace aby byla do 8%, lebo jako síra s dusíkom je synergickou vzťahu. A myslel jsem si, že tak to urobíme lepší. No. A jsou ty porosty krásné? Myslím, že jsou. Tohle ta synergie určitě dobrá, funguje i přes půdu. Já leta používám místo letku sulfan. Výborně. Jak do pšenic, tak do řepek. Ale to musíš dát na začátku sezóny, no, protože má to, pomalou na to první, síru. No jasně, pomalu tam je... na to první hnojení, že jo, úplně jo, co, když se otevře, pak už já ve svým suchu nemůžu jít pevnýma, to by tam leželo doteď. Rozumím. Takže pak už chodím jenom tekutým. Já si zase problém, že špičkové speciálné hnojivo vůbec zabezpečit, alebo zohnat. Dalo by se zohraniče, ale najméně jeden kamion, keď zase nemáš takovou výměru, alebo... A ten síran, ten tam chodil v nějakých 500 litrech vody, že jo? Damovými tryskami, ale ne plošnými. Damovými tryskami, 500 litrech vody, ta pšenice vypadá taky úžasně. Zalivka. To je spokojené, no. Je tam 40 kg čisté síry, keď to prepočítame. Takže závěr je ten, když to nejde přes kořen, musí to jít přes list. Je to nakladnější, no. Je mnoho způsobů, jak říká jeden můj kamarád, jak stáhnout kočku z kůže, ale minimálně 7 je správně. Takže těch cest je hodně, tady vidíte různé cesty, ale prostě opravdu, když to přes ty kořeny nejde a je sucho, tak se musí pracovat přes list. A asi, protože jsme výrobní firma, abych na to kolegové mi to vždycky vyčítají, asi tady všude šlo 3Dčko, že jo? Šlo tu 3Dčko, tu je nějakých 0,6 litra 3Dčko postupně. Celkem postupně. A vyšel iPhone na začátku ještě, aby jsme podpovali. Jasně. Na jaře nebo na podzim? Na jaře. Mohli jsme sedět a plakat, že je sucho, no, ale radši to spravíme 5x nějakým vstupom, i když je to trošku náročnější. Já myslím, že na těch porastech to vidno a když přijdu zrážky, tak oni to vrátí. No. Aspoň jsi na plně, nemáš čas přemýšlet nad tím, že je sucho. Jasně, stále je to u riziku, no, ale jasně. Všechno je to bez ruky. Dobře, takže zdravíme, odrůda se jmenuje Laurencio. Já se přiznám, že nevím, kdo jí zastupuje, nevíme to tady nikdo, ale odrůda vypadá pěkně, je to hezká osinatka. Byla mi doporučená. Vypadá, že bude, že je to pěkná kompenzačka, že bude umět jak hustotou porostu, tak klasem. To si myslím, že sem do takového průšvého prostředí určitě patří. To všechno. Cesta v suchých regionech, jednou z cest jsou i ty vysoké výsevky. Já tady budu mluvit o tom jenom telegraficky. Vysoký výsevek 5 milionů, proto si musíte zvolit odrůdu, která má vysoce produktivní klas. Klasovka nebo hodně dobrá klasová kompenzačka. Potřebujete to ředit natvrdo, někdy v 31 apikálem a někdy o 37 do posledního fungicidu
můžete použít aktivátor. Někdy, když třeba máte odrůdu typu Asana nebo Rebelu, tam, kdybyste, oni jsou odnoživí, takovýhle odrůdy, tam, když vidíte, že ta odrůda nereaguje, já jsem se bál na Slovensku v jednom místě použít potřetí auxin a nám ta odrůda spadla na výnos 6 tun a HTS 28. A po 40 km dál jsem do té samé odrůdy, která byla vesice odnoživá, ten třetí auxin dál a měl to HTS 42 výnos 84. Jo, jako byla tam i míra, a přitom míra výživy byla lepší u té první. Takže když, to, vlastně, když máte odrůdu s produktivním klasem, tak snažte se opravdu, aby vám skončila na té nižší hustotě, kde vám dokáže tu produktivitu využít i vlastně HTS-kou a dusíkatýma látkama a vším snížením propadu zrnopocítem. Apikál tam úplně řeší kořeny, takže ten problém, který tam jsem ukazoval na těch vyšších výsevcích, tam už tady řeší i ten apikál při tom ředění a určitě ty vyšší výsevky mají mizernou práci s dusíkem, tak aspoň 180 kg dusíku, spíš vejš, pokud z toho chcete vytáhnout maximum. Jo, teď hovoříme o postupu, kdy z toho vysokého výsevku v tom suchu chceme vyrazit opravdu maximum. A tohle ten starý pokus, modrý sloupeček je kontrola, zelený sloupeček je podpora odnožování. Víte, že podpora odnožování u některých odrůd, 3 výsevku 5 milionů klíčivých semen, jako není dobře, ale všude vyšla excelentně ta auxinová červená aplikace. Je to na Lukavci, v 600 metrech nad mořem, na písčitou lidnitý půdě. Tady vidíte, čím víc produktivní klas, tím větší navýšení výnosu. 11, 1, 10, 8, 10, 3. Toto má opak celkový pokusy, ale když si srazíte dolů 30-40%, tak se dostáváte do těch mizerných píčitých půd i výnosově. A je to, má to vysokou výnosovou stabilitu, je to prostě zajímavý. Takže česky řečeno Fertigt,